Životní styl. O tom, že blízký kontakt člověka se zvířetem nám může zlepšit nejenom náladu, ale i zdravotní stav, tak o tom si budu dnes povídat s naším hostem, předsedou spolku Tam, kde zvířata pomáhají, Petrem Soukupem. Petře, dobrý den. Dobré dopoledne. A my jsme si pro dnešek vybrali psy, tedy kanisterapii. Co to konkrétně je, Petře? Ano, kanisterapie to je vlastně doplňkový obor a patří to pod zooterapii, kam patří spousta práce se zvířaty, kde vlastně můžete s nimi pracovat ve smyslu doplňkové léčby, ať u tělesně postižených, zdravotně postižených, mentálně postižených, nebo lidí, kteří jsou v nějaké nouzi, starých lidí. Tam všude vlastně pomáhá zooterapie. A kanisterapie je jedna z této skupiny, kde se pracuje se psy. Jak psy konkrétně mohou člověku pomáhat? Samozřejmě víme, že když máme pejska, i jenom ten fakt, když si ho pořídíme domů a jsme třeba osamělí, smutní, tak se nálada okamžitě zlepší a tím pádem předpokládáme, že i náš stav zdravotní. Dobrá otázka. Ten pes pomáhá tou formou. Za prvý, pes má vyšší teplotu zhruba asi o 1 stupeň nežli člověk. To je taková zajímavost. Takže když vlastně si psa přiložíte k sobě, tak vás nádherně prohřívá. On vás prohřeje do hloubky, skutečně do hloubky toho svalu. Takže třeba u lidí, kteří mají spazmy, to jsou křeče, a tak tam vlastně dochází tím zahřátím k uvolnění. Za další jeho dech, jak on pravidelně dýchá, tak vlastně vytváří rytmus, který vás naladí také na ten jeho rytmus a tím vlastně se celkově uvolníte. Důležité je, že aby to vůbec fungovalo, tak tím, že máte psa doma, tak vlastně si tu terapii děláte neustále, i když v uvozovkách. Protože když byste si ji opravdu chtěla dělat, tak je potřeba 20 minut intenzivně takovéto práce, protože teprve po 20 minutách lidské tělo začne na to reagovat. Taky jsme měli pejska a teď si zkusím vybavit, jestli byla nějaká situace, kdy u mě 20 minut jen tak ležel. Musím říci, že to skoro nenastalo, až tady potom v pozdějším věku. Jinak byl hodně čiperný a vlastně každý kontakt od člověka bral jako výzvu k tomu, že si budeme hrát a budeme spolu běhat. Takže tady by to asi moc nefungovalo, to prohřátí a pravidelný dech. Čili psy asi musí být nějak speciálně vycvičení a možná, že ne všechna plemena jsou proto vhodná. Tady vás opravím, jsou vhodná všechna plemena. Jakékoliv plemeno psí dokáže kanisterapii dělat. Takže záleží na povaze nebo na výcviku? Záleží především na povaze toho psa. Měl by být klidný, vyrovnaný a další, co je, já bych rozlišil, teď nebude mi důležité. Každý si myslí, že pes musí být vycvičený. Vycvičený pes je něco jiného než vychovaný. Vycvičený pes vám perfektně bude na poveli k noze, ke mně lehnout, sednout, bude vám perfektně fungovat. Ale nemusí být ještě dokonale vychovaný. Vychovaný pes, to je o socializaci. O tom, aby na vás byl navázaný a vlastně byl schopen na vaše drobné povely reagovat. To už možná souvisí i s vaším spolkem, tam, kde zvířata pomáhají. Předpokládám, že vy právě pejsky mimo jiné připravujete na to, aby mohly fungovat v rámci kanisterapie. Tak jak je tedy vychováváte? Jak je socializujete? My máme, ten spolek se jmenuje Tam, kde zvířata pomáhají a na výchovu a výcvik těch kanisterapických psů je tam odbornice, 10 let praxe, no přes 10 let vlastně praxe v kanisterapii a jmenuje se Olga Kapková, která je mimo jiné také zakladatelem spolku a my ty psy vlastně tam, to je nejlepší, bych asi se odvolal na to, že děláme kurzy, kde se frekventanti seznamují právě s tím, jak toho psa vychovávat. Ne cvičit, ale vychovávat. Jak s tím psem pracovat, aby byl ochoten vlastně s vámi tu kanisterapii projevit. Protože kanisterapie není jenom o psu. A to chci tady zdůraznit, to se teď hodně vlastně preferuje v tom, že kanisterapie je o dobře vycvičeném psu. Není to pravda. To je člověk. Tu kanisterapii dělá především člověk. Ten pes je vlastně tam jako doplněk, který vlastně dotváří ten tým. Vždycky je to tým člověk a pes. Takže v tomto duchu to se snažíme dělat. No a v čem je ta vaše výchova alespoň trochu odlišná, řekněme, od té běžné, když si pořídíme psa domů? Taky se ho snažíme vychovat, ale nepřemýšlíme nad tím, že by mohl pomáhat právě díky kanisterapii. Rozumím. Ta výchova spočívá v tom, že vlastně tomu psovi dáváte prostor
tak, aby se cítil, teď mě určitě posluchači, kteří tomu rozumí, budou na mě naštvaní, protože já řeknu... jsou hodní, určitě nebudou. Já řeknu věc, která se moc nenosí, je to vlastně smečka. Ono už to funguje trochu jinak, protože pes dlouhodobě je domestikovaný, takže je to vlastně societa, skupina, kde vlastně ten pes se musí zařadit, čili vy mu tam musíte dát tu jeho pozici. To je jedna z těch možností, těch hlavních vlastně prvků té výchovy, kde on se musí realizovat. Takže on musí mít svoje místo, svůj náplň činnosti, pravidelně žrádlo, aby věděl, prostě aby se choval jako v té smečce původní a tím pak na něm můžete dál působit. A je potřeba působit ve smyslu nenásilně, ale důrazně, být důsledný ve výcviku. To jsou takový hlavní atributy. Jak dlouho tato výchova trvá, než může pejsek pomáhat? Ten pejsek by mohl pomáhat vlastně první roce života, druhém roce života už může pomáhat a ideální je využít učení. U těch zvířat vlastně funguje učení nápodobou, čili ideální stav je chodit s někým, kdo má zkušeného psa, mít štěně třeba, příklad, ale nemusí to být vždycky štěně, mít prostě neskušeného psa a chodit na kanistrapy, kde to jde, kde může být druhý pes a ten nováček se vlastně od toho psa zkušeného učí a zároveň je regulován tím kanisterapeutem. Předpokládám, že vy psy nejenom vychováváte tímto směrem, ale právě i zajišťujete to propojení jich a klientů, tedy lidí, kteří by vlastně mohli využít kanisterapii. Tak pro koho konkrétně je kanisterapie určena? Máte pravdu, my děláme i to, nejenom, že teda cvičíme, učíme lidi, jak to mají dělat, máme i svoje týmy, ale zároveň hledáme klientelu, kde by se to dalo uplatnit. Dá se to uplatnit, to je strašně široká škála. Tak kde nejčastěji třeba? Nejčastěji chodíme do domovů seniorů, kde vlastně probíhá kanisterapie v té podobě, kde pes se jenom vlastně je tam jako prostředník. Mm-hmm. Potom chodíme hodně do jedličkového ústavu a k autistům, kde vlastně pes se podílí přímo jako terapeut, kde buď to se polohuje, nebo je to zase forma u těch autistů, kde se snažíme buď toho sklidnit, nebo naopak ho rozpohybovat, ale to jsou všechno věci na dlouhou trať běhy, kde to trvá rok, 2, než se třeba projeví nějaké první výsledky. Mm-hmm. A pak samozřejmě chodíme i do normálních školek, kde vlastně zase děti se učí prostřednictvím psa počítat, učí se, jak vypadá kostra psa, ale hlavně jsou to počty, motorika, to všechno kanisterapie umí udělat. Na závěr otázka, kdo konkrétně se na váš spolek, tam, kde zvířata pomáhají, může obrátit? Pro koho tady zejména jste? Jsme tady pro širokou veřejnost, může se obrátit kdokoliv. Kdokoliv se může obrátit, kdo má chuť anebo chce a věří tomu, že pes může pomáhat. Důležitý je, že ten pes skutečně pomáhá a odezvou je to, že klienti nám to říkají, jak jim to pomáhá. Mm-hmm. Čili jsou to důchodci, jsou to domy seniorů, jsou to školky, speciální školy. A chystáte třeba teď v dohledné době nějakou akci, kde by se mohli lidé s vámi blíže seznámit? Chystáme workshop, teďkon letní, a ten bude v období mezi 19. až 25. srpnem, je to týdenní záležitost a tam je to zase pro širokou veřejnost, není to jenom pro specialisty, a tam se lidé seznámí nejenom s tou výchovou a výcvikem toho psa, ale i s tím, co kanisterapie vlastně je. Naším dnešním hostem ve stylu byl Petr Soukup, předseda spolku Tam, kde zvířata pomáhají, a povídali jsme si o kanisterapii. Moc děkuji za váš čas a přeji vám, ať se máte pěkně a hodně úspěchů s vašimi pejsky u klientů. Mějte se pěkně, na viděnou. Taky děkuji za pozvání, naslyšenou.